tvorbě v totalitním Československu. Lidé ze západu se často ptají, jak bylo možné v totalitním Československu tvořit tak osobní a svobodné filmy. Ptají se tak proto, protože se dívají na autoritářské režimy očima George Orwella, především jeho očima jeho románu 1984. Je třeba říct, že ovšem v totalitních režimech nebo v totalitním Československu ta represe nebyla tak dokonalá jako v Orwellově románu. Ten systém byl poruchový, a to nejen řekněme v ekonomice, ale i v té samotné represi. Ta represe se totiž vyvíjela v určitých vlnách. Uvolnění, utažení, uvolnění, utažení. Já jsem měl to štěstí, že jsem chytil dvě takové uvolňující vlny. Jedna byla v 60. letech, která směřovala k Pražskému jaru, a druhá potom od poloviny 80. let, kdy v Sovětském svazu začala perestrojka. Bohužel jsem chytil taky jednu vlnu utažení. To je ta mezera v mé filmografii mezi roky 73 až 80. Samozřejmě, že po sametové revoluci, po roce 89, ta hloupá ideologická cenzura zmizela. Ovšem nahradil jí diktát trhu. Na moje filmy se velice těžko schánějí peníze. A obávám se, že čím dál obtížněji. Tato civilizace, tato pragmatická, utilitární a ekonomická civilizace nepotřebuje autentickou tvorbu. Ona potřebuje komerční zábavu, aby nějakým způsobem zabavila lidi v jejich volném čase, než je znovu nažené do výrobního procesu.